A jaký je drevo? Malý nebo velký? Já už jsem jednou byl v tanku. Já ho i řídím, jo. No, no. Jo, jo. V realitě. Ne. No, vole. A je to takový divný, protože to jsem pro něj lezl ze spoda. Jo. Thank you.
Kolik pojem si udělat ten Jo. Thank you.